radši nech takhle vejš a místo toho třeba i pochval tu pravou. Tak. Dobre. To je ono. Zase jí zjemni tu pravou, ať se na ní neotvírá. To je ono. A když se ti trochu zvedne, tak ji trochu přivlastní a šlape. Tak, jemná otěž, to je ono, teď to tam rozhodí. To je ono. Tak je ono, perfektní. Skoč si klidně taky do svalu. Naskni. To je ono. Dobrý. Toč to dřív. Není se. Pota. Pota. A tady už to. Dívej si, nejdeš mi tam už to mobilní. Tak je přesně ono. To bylo dobrý. To je ono. Ano, pek. To bylo pohodlný. Pek. Na tu pravou. Víc si nech tu vnější levou otěž. A pravá bota a pravá otěž je míč. No, je. Na pravý kotíky a zjemní. Tak je ono, přesně tak. A udělej si trochu střední klus.